Tady všude byly naleštěné parkety. Uprostřed perský koberec. V ložnici předložky, které ručně utkal dědeček Ludvík. Na stěnách obrazy v obdobných rámech. V rohu stála vysoká kamna. Topilo se v nich koksem. Zde stál velký kulatý stůl. Polstrované židle. Knihovna. Psací stůl, který se dal zavřít sklápěcí deskou. Tam jsme měli piano. Vedle vitríny s vystavěným porcelánem. V ložnici jsem spala s rodiči. Má postýlka byla přímo tady, pod oknem. Měla růžovou ochranou síť. Na stěně nad ní visely figurky 7 trpaslíků. Každý večer jsem uložila všechny své panenky ke spaní. Pokoje byly propojené dveřmi. Mezi nimi jsem měla houpačku. Skoby na její zavěšení je to jediné, co z našeho bytu zbylo. Vy jste se vrátili? To jsme nečekali. Omlouvám se, ale tu vázu jsme asi někde ztratili. Nezlobte se. Ty obrázky jsme museli vyměnit za jídlo. Také jsme měli hlad. Jednou jsme museli do krytu a na plotně mi zůstaly knedlíky. Naštěstí poplach skončil včas a nerozvařili se mi. Ale jaký jsem měla strach. V kuchyni stál kredenc, jídelní stůl, židle a šicí stroj, na které maminka pořád něco šila. Útulnou atmosféru dotvářely záclonky, ručně tkané dečky a ubrus. Zachovala se jedna moje kresba z raného dětství, kde jsem to všechno zobrazila. Už tehdy jsem malovala, co jsem viděla. Před válkou, po válce, mezi tím holokaust. Hejte, mě bylo těž 15,5. Ve škole se ke mně chovali ty děvčata jako velice dobře. To jo, i mě pomáhali s učením, ale stejně já jsem se snažila jim přizpůsobit, ale já jsem neuměla být taková, jako oni se smát, nebo ten chodili do tanečních, jo, to mě připadalo směšný. Ale my jsme v té době my jsme byli šťastní, že je po válce a já jsem chtěla být nějak užitečná tady v té společnosti, nějak se zařadit, takže jsem vstoupila do Svazu mládeže. Jezdila jsem na brigády, chodili jsme někde skládat někde v nějaký vagóny s uhlím nebo co. Jezdila jsem na zemědělský a na lesní brigády, jezdila jsem na stavby mládeže. My jsme to všechno, jak byste asi na to reagovali dneska vy?
My jsme to tam bydleli jsme za dost špatných podmínek i za špatného jídla. Pracovali jsme bezplatně, my jsme to dělali zadarmo. No a my jsme byli nadšení. Tenkrát jsme byli šťastní, že je po válce. A my jsme věřili jsme, že stavíme, že budujeme nový lepší svět. No, tak ono to časem vypadalo zase jinak, takže jsme časem vystřízlivěli.